Dobrý den, vážení diváci, dovolte mi, abych vás přivítal u premiérového pořadu, který nese název KO Magazín. Tento magazín se bude věnovat bojovým sportům napříč spektrem. Pořad bude rozdělen do 4 kol, kdy o první kolo se postarají reportáže z minulých akcí. Druhé kolo bude takzvaný host ve studiu, kdy budeme zde mít v naší sedací soupravě profesionála či odborníka ve svém oboru. Třetí kolo bude věnováno představování konkrétních gymů v České republice a čtvrté kolo bude obsahovat aktuality a zajímavosti ze světa bojových sportů nejen v České republice, ale i po celém světě. Chybět nemůže ani soutěž, ve které kterou uvede naše sličná milá kolegyně Kristýna Černá. No a my můžeme pomalu přejít k tomu, co nás čeká v kole prvním, a tím je reportáž konkrétně Lenky Bartákový. Michale, těsně před tím zápasem se ti přezměnil soupeř 2 dny. Je to pro tebe hodně těžký, když se nemůžeš připravit přímo na toho soupeře? Je to určitě těžký. Za prvý jsem byl připravený na otočený gard, takže nebylo to nic jednoduchého. A myslím si, že jsem se s tím popral, i když to byly 2 dny jenom. Stihl jsi vůbec o tom novém soupeři zjistit nějaké informace? Poslední den jsme projížděli nějaký videa a zjišťovali jsme si, jak boxuje, jakou taktiku na něj postavit a tak dále. A jak se ti vůbec jakoby boxovalo dneska? Boxovalo se mi dobře. Myslím si, že proběh zápas podle mých představ. Mohl jsem ještě víc pracovat, ale myslím si, že to bylo dobrý. Bezvaný, gratuluju. Mockrát děkuju. Dane, jaké jsou pocity po zápase? Tak pocity vítězství a satisfakce za ty měsíce, roky tréninku, tak jsem spokojený. Stihl tě vůbec soupeř něčím překvapit? No jako upřímně, jsem ho měl načtenýho. Měl jsem na něj asi 14 dnů a dělal hodně přední ruku a tady mě překvapil zadníma, ale nedosáh. Takže se nakonec překvapení nekonalo, ale určitě mě překvapil tou taktikou, že zvolil jinou, než boxuje. Jak se zvládnul vůbec ten gala večer celý? Opravdu ty přípravy, svěřence a teďko na finální zápas? Bylo to strašně náročný. Tenhle ten ročník fakt jsem se potácel v hrozných zdravotních problémech, který jsem nepřiznával. A teď jsem je řekl, jako prostě je to bubínek, je to rameno, je to páteř, je to koleno, je toho moc. Takže to zkusíme doléčit a když to půjde, tak prostě ještě budu pokračovat, ale zatím to vidím tak na 2-3 měsíce ukončení. Uvidíme, co dál. Takže ještě je pořád šance, že tě uvidíme v ringu. Jako ta šance je vždycky, prostě já jsem říkal už, když mi bylo 35, jsem končil s amatérským boxem, že končím a pak jsem přičuk profi a je to 5 let zpátky prostě a jsem tady, jo, tak bude mi za 4 dny 40, no tak to oslavíme. Bezaný, gratuluju. Dane, ty tady dneska pořádáš gala večer boxu, čistě ženského boxu. Proč právě jsi se rozhodl pro ženský box? Tenhle nápad vzniknul dost spontánně. Vlastně tady divadlo Venuše ve Švehlovce pořádá festival. Jmenuje se Venušiny dny, je to na téma ženy. A tak jsem je oslovil, jestli nechtějí spojit s tímhletím festivalem gala večer boxu žen. Jim se nápad líbil a vledu jsme se dohodli. Tak. Ty jsi si teďkom vyzkoušel i roli teda pořadatele. Jaký máš pocity z toho? Je to šílený, vždycky jsem se divil, jako že třeba Matouš Raimond na Lucerně, že jako furt lítá, nestíhá, že je jako protivnej. Říkám, co dělám? Já se omlouvám, protože už chápu naprosto, v čem to je, v čem je problém. Co byl největší problém? Problém byl určitě soupeřky, kteří to pořád rušili, předělávali, takže se hodně měla startovka, pořád jsem dohadoval, převolal. To bylo šílený, včera jsme měli 2 zápasy, takže to bylo náročnější asi. Ty jsi ukončil teď kariéru kvůli zranění. Bylo to už jako nezvratný? Bylo to nezvratný, bohužel už to prej nepůjde vrátit. Já s tím tak jako já nechci nikdy říkat nikdy, takže uvidíme, třeba se stane zázrak a problém zmizí, ale podle lékařů to je nezvratný. Ahoj Váji, zápasíš v boxu i v té K1, nějak se chceš vyhranit nebo prostě budeš to pořád takhle střídat? Zatím takhle střídat všechno, co půjde. Takhle zápasy. Občas zkoušíš už trénovat i nějaký grappling nebo zem? Chystáš se teda i do klece? Určitě. A kdyby se chtěla? No,
To ještě nevím, ale co nejdřív to půjde. A když něco budu umět, tak už půjdu do klece. Jak se ti daří skloubit školu a tréninky? Škola mi vyhovuje, mám individuální plán, takže dobře, takže ti mi to všechno jde. Dneska tě čeká zase zápas v boxu. Jakou máš bilanci? Mám 9-1. Jaká soupeřka tě dneska čeká? Slovenská soupeřka Nikole Duriková. A jak se na zápas těšíš? Hodně. Tak držíme palce a těšíme se na výhru. Děkuji moc. Ahoj, Dane, ty jsi se teď před pár dny vrátil z Glory, kde jsi měl první zápas s Tomášem Možným. Nedopadlo úplně nejlépe pro tebe. Pověz nám nějaký dojmy. Dojmy jsou jakoby dobrý, s fyzickou přípravou jsem spokojený, bohužel nechal jsem se tam hloupě vybodovat. Nečekali jsme ten Tomášovo přístup k tomuhle zápasu důležitýmu v Glory takovýhle, že mě tam bude chtít takhle vybudovat prostě okatě. Mysleli jsme, že se bude chtít trošku o to porvat a ukázat tam zábavný fight, s čím jsem do toho já šel, to je asi viděli na videu, ale Tomáš mě tam prostě dobře svazoval, bodoval nebo utíkal a nechtěl se mnou prát, takže tomu mýmu stylu agresivnímu to nevyhovovalo. To je asi, tohle bych tomu řekl, no. Martine, gratuluju k vítězství, vyhrál jsi teď 3-0 na body. Jak se ti zápasilo? Zápas strašně tvrdý. Já nevím. Nevím, co se děje. V druhém kole tě po stopce soupeř ještě trošku nečestně kopnul do rozkroku. Já už jsem si zvyk, to je furt to samý. Neskutečnou. Bezvadný, moc gratuluju. Moc děkuju. Michale, obrovská gratulace. Podařilo se ti porazit soupeře, respektive nenastoupil do druhé kola pro zranění ruky. Popiš nám průběh zápasu. Tak, jak to popsat, no, vlít do mě od začátku, měl neskutečný pumelice. Ke konci prvního kola bylo vidět, že mu malinko odchází šťáva, těšil jsem se na další ty dvě kola. Chtěl jsem to otočit a bohužel kvůli nějakému jemu zlomenině, nebo já nevím, co měl, tak nenastoupil, no. Že bych z toho měl nějakou radost, tohle výsledku nemám, no, takže je to bohovně, špoň takhle. Překvapilo tě ta razance, s kterou on nastoupil do toho zápasu? No, čekal jsem, že bude mít bomby, ale že až takový to ne. Moc gratuluju a těším se na další zápas. Děkuju. Tak, gratuluju těch vítězství. Jak bys si zhodnotil zápas? První kolečko jsem měl trošku strach o pozici, musel jsem si to hlídat, hodně to škrcení zadu, on to tam neměl, padly mi tam nějaký lokty do zátylku, po těch jsem byl trošku otřesený, ale pak už ty další kola, jsem rád, že to druhý kolo, to si myslím, že rozhodlo, že jsem to druhý kolo skončil nahoře a třetí vlastně taky. Třetí bylo takový pade na pade, už to tu poslední minutu se mnou vypadalo špatně, a pak jsem ho ještě přetočil a myslím si, že ten závěr ve druhém kole a ve třetím kole mi vyhrál ten zápas. Čím tě překvapil Michal jako soupeř? Překvapil mě, že si mi hrozně, já jsem totiž nějaký zápasy prohrál, že mi vlezli soupeři dozad a utáhli mě, tak jenom se překvapil, jak rychle se mi tam dostal a tímhle hlavně, no, bych chtěl říct. On tě v tom zápase i hodně naházel, nešla ti obrana proti takedownu? Já jsem minulý zápas v Ostravě se neboxoval vůbec, jak jsem chtěl. A dneska jsem byl moc přemotivovaný na ten box a trošku jsem zapomněl na tu obranu před Strahmanou. Čím to je? Co tě takhle rozhodilo, že si poslední dva zápasy nebyly úplně nebyl si ve svých kůži? Já jsem byl totiž zvyklý předtím mít docela šňůru výher a byl na mě hrozný tlak, že musím vyhrát. A vůbec mi to nesedělo. Já jsem zvyklý, když mi lidi věřej, tak se cítím o to líp. Jak je na mě tlak, tak mě to docela bylo nepříjemný. No. Tak tohle si myslím, že byl ten hlavní důvod. Tak ještě jednou gratuluju a těšíme se na další zápasy. Děkuju, já se taky těším a obzvlášť do Liberce. Zadný. Davide, gratuluju k vítězství. Trošku jsi se tam trápil, ty, co se stalo? Proč ti nesedl ten zápas? No, tak Roman byl fakt kvalitní. Jo, je vidět, že je prostě vele zkušený fighter, je fakt dobrý. Koupil jsem tam v prvním kole hák přes ruku. No, prostě stane se, no. Je to super těžká váha prostě, takže tak to chodí, no. Ale dostal jsem se z toho a přebil jsem ho a mám radost z toho strašnou. Je to obrovský vítězství pro mě, je to fakt velký jméno, hodně velký jméno v bojových sportech. Tohle z toho vítězství, jak by si jako dořadil na svém žebříčku prostě těch svých soupeřů, který si vyhrál, kam patří on? Určitě top trojka. Kdo je jednička, dvojka? Tak určitě tam je Tomáš Možnej.
To je teď fighter, který boxuje v Glory a určitě, myslím si, že co se týče kvality zápasu, tak myslím, že Dan Škvor určitě. Protože s Danem jsme udělali neuvěřitelný zápas, to jsme zvedali celou halu ze židlí. Takže tady to se dá říct, že to byl top 3 jakoby skalp pro mě. No. Každopádně moc gratuluju a těšíme se na další zápasy. Děkuju moc, děkuju všem fanouškům a Rado, zdravím tě na Slovensko. Bojujeme společně. Historicky prvním hostem v našem KO studiu, v našem pořadu KO magazín, je legenda bojových sportů Petr Píno Ondruš. Petře, v loňském roce proběhl v podstatě asi zápas roku v O2 aréně na gala večeru XFN, kdy jsi zápasil s Carlosem Vémolou. Můžeš s odstupem času vlastně zhodnotit tento zápas, protože už je to, jestli se nepletu, 4 měsíce a myslím si, že už máš už to vychladlo. Už to trochu vychladlo všechno, takže prosím tě, zhodnoť nám divákům tento zápas. No, já bych to jakoby hodnotil pozitivně až na ten závěr, samozřejmě na těch posledních pár vteřin, tak udělal jsem tam pár chyb, jako asi každý v každém sportu, je to o tom, že se chybuje a krom toho, že samozřejmě jsem prohrál a že jsem tam udělal chybu a byl jsem daleko líp připravený než Carlos a tak dále, tak jsem prostě prohrál. Ne, tak všechno bylo úplně fantastické, mně se to celý líbilo, celý ten gala večer byl výborný. Myslím si, že jsme udělali tady obrovskou práci s celým týmem XFN, že se podařilo se něco, co se tady vlastně historicky nikdy nepodařilo. Jo, vyhypovali jsme, zrovna já s Carlosem jsme vyhypovali něco, co prostě stálo za to a naplnili jsme de facto půlku O2 areny, takže jako za mě dobrý, na ten konec zápasu to bylo jako dobrý. Já musím teda říct, že jako marketing vašeho zápasu byl opravdu dokonalej. Tomuhle zápasu vlastně předcházel takový na české poměry trošku neznámý v tomto měřítku trash talk, který jste teda musím říct, že jste jako dotáhli do naprosté dokonalosti. Z mého pohledu to bylo občas i dost jako zábavný, vtipný. Tvé odpovědi Carlosovi a tak dále. Jaký ty máš vlastně jako k tomu jako na to pohled? No, jak jsem říkal, jako je to něco, co tady asi nebylo a asi jsme na to zvykli spíš z jiných zemí, než zrovna tady u nás se to asi moc jako nepreferuje. Asi český publikum na to není úplně zvyklý. Některý lidi a některý komentáře byli spíš trošku podle mě za hranou, jakože proč to děláme, jestli vůbec jako to má cenu a jestli to hrajeme nebo nehrajeme. To je to, co právě já jsem se chtěl zeptat, protože samozřejmě mnoho lidí mě osobně zastavilo a říkalo, hele, to už je trošku moc a myslí si, že to je hraný a nejsou a jsou oni jsou určitě kamarádi. Já když se vlastně zeptám, dneska šel by si normálně s Carlosem jako na pivo? Asi ne. Ale protože nepiješ pivo. No, přesně tak, ano. Nepiju pivo. Ale tak jako my jsme se předtím párkrát potkali, respektujeme se jako asi sportovci. Potom tam vznikla nějaká ta rádoby nenávist určitě z jeho strany, protože on to potřebuje k tomu hecování a jelikož věří jenom sám v sebe, v žádného boha a takhle, tak potřebuje cítit nenávist k soupeři. Jo, mě to samozřejmě trošičku pomohlo taky v tom, jakože taky neumím bojovat takový s kamarádem, proti tobě by se mi asi taky nechtělo zápasit. Tak to chápu. I když možná, jo. Ale já tě jenom skočím do řeči, já se tady na to musím podívat, vrátíme se k tomu. Samozřejmě modou jsou mít velké hodinky. Co to je tohleto? To je budík. To je normálně budík za 290. Normálně starý, dobrý budík. Ne, novej. To je nový budík za 290. Jsi do toho investoval ještě vlastní kila, prostředky. No. Nový tričko jsem si koupil. To znám, to bohužel to asi nesmíme úplně jmenovat. Jasně. No, jako nebylo to jednoduché jako reagovat na ty jeho videa, protože tam jeho videa byly strašně tupý a furt to bylo do kolečka, furt to samý a já jsem šampion a sám tomu nevěříš a já a tak nějak mi to připomínalo jednoho takového bývalého kamaráda. Tak jsem na to musel reagovat trošičku jinak, trošičku vtipnějc a vždycky jsme vymýšleli s mojí ženou, vlastně už teďka jsme vymýšleli nějaké věci a musím říct, že se to jako za mě docela povedlo. Jako názory tam na to byly dobrý,
Slyšel jsem pár jakoby negativních ohlasů, ale to bylo jako z tábora těch knedlíků, takže to mě nějak jako nerozhazovalo, takže jakoby to jsem v klidu. Tak to chvíli to vypadá, že si Carlos teda vzpomněl na to video. Jo, tak on byl jakoby víceméně vyhecovaný celý ten zápas a jako klobouk dolů, musím říct, jako že jestli mu to pomáhá k tomu jeho výkonu, tak jako samozřejmě je to součást přípravy, musí to tak být, tak to tak je, no. Proč ne? Tenhle ten zápas vlastně, ty si i sám prohlašoval, že jestli se nepletu, pokud zvítězíš, že pravděpodobně to je tvůj poslední zápas v kleci. O Carlosových zápasech se v poslední době mluví, nedávno se jeho zápas neuskutečnil. Nicméně stále slyším a vím, že se jeho zápasy plánují, o tobě v této chvíli slyšet jako úplně není. Byl tenhle zápas jakoby nějakým milníkem v tvý kariéře, nebo? Tak milníkem byl určitě, ale jak jsem řekl na začátku před tím zápasem, že skončím, až porazím Carlose, tak jako nemohl být poslední, to je snad jasný. No, nicméně z toho samozřejmě se musím dostat k té otázce Carlos Vémola odveta. Já jsem pro, ale taky jsem hnedka řekl, protože já jsem samozřejmě to vnímal tak, že já jsem na to rozhodně měl, myslím, že pár lidí to vnímalo podobně, někdo samozřejmě říká, že to je úplně jiná liga, ať se říká, kdo chce, co chce, většina normálních lidí vidělo, v jakém stavu on byl po zápase, v jakém stavu jsem byl já po zápase, to, že má funkční bojový styl, ale absolutně nekoukatelný, tak to snad ví každý normální člověk. A já jsem asi ukázal těm lidem, těm škarohlídům, že to zase tak funkční není. Kdyby prostě jsem tam já sám neudělal prostě dvě chyby, tak by to se to překlonilo do toho druhého kola a tam vůbec nevím, co by dělal. A nemrzí tě, vlastně o tomhle zápasu se hovoří dlouho na české bojové scéně, nebo hovořilo dlouho, nemrzí tě, že k tomuto zápasu nedošlo vlastně v podstatě už daleko dřív, protože, jak jsi sám řekl, člověk stárne, narazil jsi na mě, takže se k tomu ti to trošku vrátím. Kdyby k tomu došlo dřív, bylo by to jinak, myslíš? Hele, každý zápas je jiný, takže nevím. Jo, myslím si, že je to možný. Nemůžu říct, jestli jo nebo ne, protože teď jsem byl zase tak připravený, našel jsem novýho kondičního trenéra Michala Břetenáře, který mi dokázal jako otevřít ten obzor úplně, jako zjistil jsem, že mám rezervy třeba 40%, jo, který jsem teďka jakoby napravil, víceméně to vypadá, že ještě bych mohl šáhnout trošku hloubš a to předtím jsem podle mě nebyl schopný. Zase předtím docela závidím. Já už moc zase, kam šáhnout nemám. Zase předtím jsem třeba nebyl tak rozbitý, neměl jsem ty klouby tak nepohyblivý a takhle, takže těžko říct, jo, jako zase, nevím. Je pravda, že už je to dlouho, mělo to být někdy řádově přes 4 lety, mistro vlastně Petra Monstra Knížete, tak těžko říct, mohlo to být jiný, nemuselo to být jiný, každý zápas je jiný, takže potom bych se nechci polemizovat. No. Hele, je ti 37, jestli se nepletu, je ti 37 let, dokázal si mnoho, podnikáš, nedávno si měl takový zlom v osobním životě a tak dále. Máš pořád vlastně jakoby chuť si ještě něco dokázat? Že ty, myslím si, že z tvé pozice už opravdu nemusíš, ale jestli furt máš v sobě ten drive, že si chceš dokázat, že tam odtamtud odejdeš jako vítěz. Hele, dokazovat máš pravdu, že už si asi nic nemusím a asi nikomu nemusím nic dokazovat, nicméně mě to baví, jo, je prostě problém, je to takový asi pánský přechod, jo, jak se mluví o ženským, tak tady, tak znáš to taky v tom fotbale třeba, tak, nebo nejenom ve fotbale, tak ten pánský přechod je trošku složitější v tom, že když celý život sportuješ a celý život děláš něco závodně, tak jako přestaň, jo, ale ono to úplně... No. Ono to úplně jako není sranda. Nechceš mi tím nic naznačit? Ne, vůbec ne, ne. Těším se na nedělní fotbal. Ale je to o tom, že mě to prostě baví. Tenhle sport je prostě teďka strašně populární. Myslím si, že tím, jak jsem otevřel, nebo já, otevřeli jsme prostě cestu spoustu dalším bojovníkům, tak samozřejmě rád bych jim předal jakoby tu možnost, jako aby se ukázali taky, ale jak říkám, možná ještě zapotřebí se párkrát ukázat a ukázat těm lidem, že i ty starší
I ty starší mezci jako umějí zatopit těm mladým. A myslíš si, že jsi ještě schopen se opravdu připravit jako na 100%? Protože já vím, že už se o tom fotbale tady bavíme po několikátý, ale to, co ty dokážeš jako vyndat tašky před zápasem, co musíš zamotat, obmotat, protáhnout, to není úplně běžný. Jako. Nemluv o mě, nemluv o mě. Ty jsi tady host, já pokládám otázky, nevzpomínej na moji tašku. Dobře. No, jako není to sranda, ne? Samozřejmě není to jednoduchý, ale furt si myslím, že se dá se připravit na 110% tím, že jsme teďka nějakých 30-40% jsme dokázali jakoby přidat díky tomu kondičnímu, tak si myslím, že jo, otázka je, co přijde jakoby potom, že jo? Protože ono tě to dožene. Dožene. No, takže odpověď zní ano, dokážu se připravit na 100%, ale nikdo neví, co bude za 3 roky, jako co to tělo, když teďka je jakoby použitý, tak jak bude použitý za těch 3 až 5 let. Petře, tvůj názor na českou MMA, nemůžu se tě nezeptat. Je tady vlastně několik organizací. Zasvěcení se v tom orientují. Můžeš jakoby našim divákům, kteří se v tom neorientují, co to vlastně, jakoby, jak to funguje, organizace a tak dále? No, nevím, jestli se v tom zasvěcení orientují, protože i já s tím občas mám problémy. Nicméně funguje tady několik asociací a samozřejmě každá z nich má nějaký svůj systém, jako jak to dělá, proč to dělá, no, respektive všichni to dělají kvůli zisku. Ale každá to dělá trošku jinak a asi je dobře, že jich je tady vidět, že tu není jenom jedno, že tu není prostě jenom XFN, protože zase od jiný konkurence se může učit jiný věci, které třeba zatím, kde zatím trošičku strádá. Můžeš jmenovat klidně. Samozřejmě. Můžu jmenovat samozřejmě, nebudu. Ne, klidně můžeme říct, že samozřejmě OKTAGON má některé věci úplně jinde než XFN a obě dvě zase mají skoro všechny věci jinde než GCF a mohli bychom jmenovat dál a dál, ale je to asi zbytečný, protože to, na co se ptáš, je to, že, nebo ta odpověď na to, na co se ptáš, je, myslím si, že je dobře, že tady je víc asociací, protože je to zdraví pro ty zápasníky, jedna jim dá třeba víc peněz, zase jim nedokáže udělat takový promo, když se to bude ještě chvíli takhle špičkovat a nebude to teda zacházet do jakých věcí, které se mi úplně nelíbí, tak si myslím, že to bude jedině dobře pro ty zápasníky. Jo, už teďka je vidět, že to jde dopředu. Souhlasím s tebou, že když divák to vidí v televizi víc než před 5 lety, naprosto souhlasím. To, co se děje na této scéně, díky XFN, OKTAGONu, GCFku a tak dále, všem je skvělý. Já jsem velmi rád, že ten zájem tu je. Nicméně necítíš sám vnitřně, že, jak jsi dokonce to řekl, je vůči zápasníkům, je to skvělý ta konkurence, ale jestli to není vůči divákům, trošku nefér. Ty různé, no tak myslím takové ty interní souboje, prostě ten tam bude, ten tam nebude, ten tam smí být, ten tam nesmí být. Divák vlastně chce vidět to nejlepší. Jo? A jestli tohleto zákulisí někdy není až vůči divákovi trošku přes čáru, když to řeknu takhle. Hele, těžko říct, já to úplně takhle nevnímám, já to furt jako vnímám z takový té pozice toho zápasníka, takže nechtěl bych tady říct, že vůči divákům je to jako nefér. Nevím úplně přesně, na co konkrétně narážíš, ale... Nenarážím na nic, já mluvím jakoby z pohledu vlastně toho diváka, co vím, že musí registrovat, že tento zápasník nesmí nastoupit tam, protože je pod touto organizací. A nemluvím o žádné organizaci ale konkrétně, jo? Já jsem ten divák, který si chtěl sednout. To je business, jo? Vem si UFC, prostě máš podepsanou smlouvu na 4 zápasy a nemůžeš nastoupit Bellatoru, protože prostě máš podepsanou smlouvu. Nastoupíš, dostaneš pokutu, tam dostaneš peníze, zaplatíš, máš hovno. Pardon. V pořádku. Vysvětlil to diváku přesně, rozumíš, jak jsem chtěl. A stejně tě můžu popotahovat dál, takže tak to prostě je. A jestliže někdo je chytřejší, podepíše smlouvu na x zápasu s Matoušem Raimontem, tak Matouš Raimont prostě nemůže nastoupit pod jinou organizací, protože prostě to tak je. Takhle to prostě bohužel chodí. A ty sám si naštěstí možná. Ty sám si zápasil na XFN a znamená to, že ty... Tebe nemůžeme vidět například na jiném gala večeru skvělém, ale který by nezaštiťovala žádná z těchto organizací? Nebo v tomto případě tvoje organizace?
Moje organizace? Já nevím, jestli tvoje vlastně. Pro mě jsi zápasník XFN. Tak. A... Já jsem zápasník XFN, mám s nima smlouvu, takže bylo by velmi těžké nastoupit v jiný organizaci v MMA, ne teda ve stand-upové disciplíně. To si víceméně můžu dělat de facto, co chci. To můžu nastoupit třeba i v Lucerně, když budu chtít. No, zjistím. Ale, kdyby tam bylo volno. Ale co se týče MMA, tak tam jsou prostě striktní pravidla. Já si myslím, že je dobře, že se tím jakoby lidi drží, protože je to fair. Prostě máš jednou podepsanou smlouvu. Těžko můžeš někoho přesvědčit, pokud to není třeba jako s Machem Muradovem. Nějaká, jsem se zrovna chtěl dostat, ano. Nějaká nabídka taková, že to je o level wage. To znamená, Mach má podepsanou smlouvu s XFN, ale XFN nikdy nebude bránit tomu, kdyby chtěl nebo mohl Mach podepsat smlouvu s UFC. Proč? Pro XFN je to dobrá reklama, protože zápasník Mach Muradov, který je pod XFN smlouvou, šel někam nahoru. Paráda. To samý Carlos Vémola. Nevím, jestli podepíše někdy nějakou smlouvu z UFC, spíš si myslím za sebe, že ne, a myslím si, že nejsem jediný. Kdyby podepsal smlouvu s Fight Nights, jo, jako to bylo s Peštou, Pešta měl smlouvu s XFN, podepsal smlouvu s Fight Nights Global, nikdo tomu nebránil, protože bylo jasný, že tam dostane třikrát víc peněz a je to zase o level wage. Jo, tak s tím Carlosem, kdyby podepsal Bellator, tak mu asi nikdo bránit nebude. Proč bys nemohl zápasit jednou na Bellatoru, když tam dostaneš peníze, uděláš si jiný jméno a pak se zase vrátíš a dokončíš tady prostě to, co máš v té smlouvě. Skvělá odpověď. Ještě bych se k tomu malinko vrátil, ale těžko by se dalo soudit, jestli by to mělo takový význam, kdyby nastoupili třeba v OKTAGONu. Myslím, že rozumíš. Česká rozumím. Republika nebo Československá republika není tak velká, aby se dalo tolerovat to, že nastoupí prostě zápasník na tomhleto malém písečku. Jako, rozumím ti v tomhle případě já naprosto. Tady šlo především o to, aby se vlastně divákům zkusila objasnit tato situace, která vím, že není úplně pro nezasvěcený nejjednodušší. Tak je to třeba, většina lidí kouká třeba i na fotbal, tak vem si, že ty jsi hráč Sparty Praha. Dobře. Řekl jsem to spáně. Šumaria. A najednou by byl nějaký zápas, nějaký národní pohár a ty by si nastoupil za Slavii. Jak je to možné? Zní to líp, ale. A to, za mě ne, ale je to jediný. Jo? Prostě to nejde. Takhle to nejde. Jasný. Jo? Ty jsi prostě placený od Sparty, takže prostě budeš kopat za Spartu. Já přejdu k tomu Machovi. Vlastně v současné době Mach se mně přijde úplně neuvěřitelný skok, úžasný, sleduju jeho Facebook. Máš ještě někoho, kdo si myslí, že je takovou velkou nadějí na české MMA scéně, kdo by mohl prorazit? Protože myslím si, že Machův příklad je velmi zářný, že to jde. Hele, Mach je neřízená střela a vůbec sám nedokážu pochopit, jak je možný, že je tam, kde je, nebo respektive, že dělá to, co dělá. Protože kdyby tohle dělal, já nevím, Petrášek, kdyby tohle dělal Pešta, tak si myslím, nebo Lucie Pudilová. Jak je možný, že Lucie Pudilová má sledovanost 5000 followerů na Instagramu a Muradov 100? Jako, mě to hlava nebere, nebo respektive mě už jo, protože já vidím, jak on se projevuje. Jo, nic proti projevu Lucky mám ji rád, ale je to prostě o tom, teď jsem tam viděl vlastně nějakou poslední fotku, která byla úplně fantastická, že konečně vypadala jako holka a se sluchátkama vypadalo to jako skvěle. Ale prostě tohle chtějí lidi a diváci vidět. Mach dělá každý den spoustu Insta stories, spoustu příspěvků. Je to o tom, že se ten zápasník musí prodávat. Možná i tak je to nastavený v tom UFC, že pro UFC jako takový UFC by nikdy nedalo hlavní zápas nějakého Čecha s někým, s kýmkoliv. Protože ty Češi jsou za prvý nezajímavý, ale třeba Uzbek, který vypadá tak, jak vypadá Mach, je tak koukatelný, ještě on se umí tak prodat. To, co udělá s tím Floydem, to je úplně neuvěřitelný. Jo. Prostě přijede Floyd do Prahy a on se takhle vezme a prostě už se nepustí. Jo. To jsou jako věci. A dneska spolu hrajou basket. A dneska spolu hrajou basket a jezdí spolu na kole. Jo. To jsou jako, a krom toho teda spolu trénujou a díky tomu možná třeba i Floyd opravdu půjde jako do té klece. No. Ale jak říkám, takovýhle lidí jako Mach moc není.
Jo, další taková ikona si myslím, že je třeba Carlos Vemola, který se víc prodává, než umí, podle mě. Jo, prostě on je fantastický produkt, ten se skvěle prodává. Má neuvěřitelně silný zázemí, jako co se týče fanouškovské podpory, ale podle mě to časem skončí, protože je to furt dokola to samý. A tohle je strašně důležitý. Tohle, když bude dělat Pešta, který prostě je top zápasník, zase má teda neúplně zajímavý zápasy, ale je to prostě, dá se to přirovnat tomu Carlosovi, možná o trošku je to na jiném levelu, tak ten Pešta by byl zase někde úplně jinde. Jo, Lucka Podíva, už jsem o ní mluvil, zase prostě myslím si, že jako jediná zápasnice v poslovu UFC, kdyby se dokázala trošku víc prodat, tak se snad dá i mluvit o tom, že by mohla jít nějaký hlavní zápas s takovýma jménama, o kterých se nám ani jako nezdá. Že? Takže je to furt o té komunikaci, o tom prodávání se, a to nám tady ještě jako chybí. No. Ta česká scéna to prostě ještě neumí. Možná je to i tím, že jsme prostě Češi a že jsme takový hodně závistiví. A když vidím někoho, jak prostě dává na Instagram Patrika Kincla svoje video, jak se tam prostě furt fotí a říká, že je sexy, 90% lidí řekne, hele, to je debil. Jo, ale těch 10% se řekne, ty vole, to je buď on je fakt sexy, a nebo těch 9% řekne... 4%. nebo ten zbytek řekne, ty hele, tohle je dobrý, protože on se fakt jako umí prodat. Jo, ale jako ty Američani už na to koukají jinak. Ty Američani prostě, nejenom Američani, ale celý ten svět na to kouká jinak, protože nejsou podle mě tak zajímavý. I v tom Polsku už jako Johanna se naučila jakoby poustovat takových instastories, jo, jedný za týden jich dělá 15 denně. Proč? No protože prostě ty lidi to chtějí. No a takhle to je, no. Petře, vlastně z mého pohledu jsme si řekli všechno, co jsme chtěli. Divákům jsme, myslím, hodně objasnili. Ty osobně, v jaké pozici by si vlastně chtěl zůstat u bojových sportu? Pokud by si vůbec chtěl zůstat, pokud třeba nechceš dělat chirurga, protože to si myslím, že by si už zvládnul dneska. To asi jo. Po všem, co jsi absolvoval. Chceš zůstat jako v pozici trenéra, promotéra, manažera, nebo to různě kombinovat, nebo jestli si jako vybereš jedním směrem, či ne? No, já jsem přemýšlel, že bych, krom toho, že teď tomu se ještě vrátím, že teďka otvírám tělocvičnu a působím jako trenér už delší dobu, tak možná by mě bavilo komentovat zápasy a myslel jsem si, že i moderovat. To dvakrát jsem to zkusil, ale úplně mi to jako nevyšlo. Ne, že by to byla jako do velké míry moje chyba. A to mě mrzí, že tady to video zrovna nemáme, to je zrovna zábavné video. To jako oblítlo celý svět a dokonce i UFC to sdílelo s nějakým takovým dost jako záporným tím, že XFN se prezentovalo. Pak nám to teda smazali, že to je rasismus dokonce, jo? Že tam chudák Černoušek z Francie letěl jako papír, když do Jan Janka strčil. Ale to se prostě stalo. Ale moderátorský křest ohněm si měl teda slušný. Jo, tak trošku jako... jsem k tomu přišel, prostě jsem tam přijel a nebyl tam ten, kdo tam měl být. Tak tady máš mikrofon a běž. No tak to je skvělý, no. A do toho tam teda Janka. Takže moderátor ne. Prostě moderátor jako asi ne. No. Jako bavilo by mě to pravděpodobně, ale musel bych se asi naučit, jak reagovat v těchto krizových situacích. Zeptám se, samozřejmě děti máš, vím. Ty bys chtěl sám, aby třeba jednou tvé děti dělali bojový sport, nebo bys byl rád, kdyby si toho ušetřil? Hele, to je dobrá otázka. No. Já bych samozřejmě chtěl, aby moje... Děkuji. Jsi šikovný kluk. Aby moje děti sportovaly, ale uvidíme, jo. Snad jo, nicméně kluci jako sportujou, dělají gymnastiku, starší hraje tenis, tomu je 9, tomu úplně nejde, teda. Ani ho to tolik nebaví, ale musí, protože... Jestli se teda na tohle bude dívat, tak si mu možná je, na začátku to... jako... Peťo, promiň. No a ten starší, to je zase starší, ten mladší, pardon, tak ten je... To je podle mě takovej, tomu to kouká z očí. To bude prostě rváč a tam to bude muset tak dopadnout, protože zase, když se to nebude řídit a jeho agrese, tak by to mohlo skončit jako špatně. A takže tam 100% budu chtít, aby minimálně chodil za začátku nějaký jiu-jitsu, gymnastiku a na ten kickbox. No. On furt chce být bojovník a když kouká v televizi, tak furt tam hledá knedlíka, že zbije knedlíka a tak. No. Takže
za mě je to tak půl na půl. Starší je víc takový intelektuál, mladší je sportovec a chce být zápasník, tak já bych to u toho klidně nechal. No. Takže musíme matku nějak jako trošku odstranit od toho a dobře. To nechme asi napak. Dořešíme později. K tomu se teda vlastně dostanu. Ty jsi nedávno absolvoval takový velký životní krok. Oženil jsi se na velmi atraktivním místě v Barmě, což jsem zaregistroval na Facebooku. Byly ty krásné fotografie. Fotografie, já ti gratuluju. Měl jsem připravenou otázku, jestli vlastně se současné době cítíš šťastný. Vzhledem k tomu, že jsem tuhle otázku konzultoval s tvojí ženou Míšou, odpověď mám, ano, cítíš se šťastný. Takže já děkuju mnohokrát. Jsme to uzavřeli. Ano. Děkuju mnohokrát. Naším hostem v našem KO studiu byl bojovník Petr Píno Ondruš. Petře, já ti děkuju za rozhovor. Taky děkuju. Ahoj. Taky. Tak a my se můžeme přesunout k další části našeho pořadu a tím je soutěž o vstupenky. A dnes se bude jednat o vstupenky na galavečer XFN Česko versus Čína. Tak a teď je tu šance pro vás. Můžete vyhrát dvě vstupenky na galavečer XFN, který se bude konat 19. dubna ve sportovní hale Královka v Praze. Stačí, když odpovíte na následující soutěžní otázku. Kolikrát odešel z ringu poražen profesionální boxer Floyd Mayweather? Za A dvakrát, za B jednou, za C ani jednou. Správnou odpověď spolu se svým jménem posílejte ve tvaru A, B nebo C na telefonní číslo, které právě teď vidíte na své obrazovce, nebo na e-mail info@sport5.cz. Více informací naleznete na webových stránkách www.sport5.cz/soutěže. Tak neváhejte a hlasujte, protože výhra stojí za to. Na galavečeru XFN se máte na co těšit. Akorát přicházíme do tělocvičny, kde za několik málo vteřin představíme dnešní X-Gym. Lukáš Masta Jirkovský, populární trenér dnešního X-Gymu, který je součástí dnešního představování. Lukáši, já se tě zeptám vlastně úplně na začátku na ve stručnosti takovou tu historii toho X-Gymu, jak to vzniklo. Já vím, že jste tady, není úplně nové místo, ale nejste tady úplně tak dlouho. Jak to vlastně jakoby je ta historie toho X-Gymu? Ta historie, vlastně my letos máme, pokud si to dobře pamatuju, tak slavíme 10 let jakoby fungování plus minus. Začínali jsme na pražských hájích. Já ten vlastně X-Gym jsem převzal, není to úplně originálně můj oddíl. Původně to vlastně založil Honza Vlasák, kdysi dávno, ještě s klukama kolem sebe, co měl. Vlastně na hájích si udělal jako malou tělocvičnu, kde vlastně se ani netrénoval nějak moc oficiálně. A já jsem se tam nějak přifařil, protože jsem Honzu znal už nějakou delší dobu. A začal jsem s nima trénovat a Honzik pak vlastně jakoby přestal stíhat už vést tréninky, tak mě poprosil, jestli to nemůžu vést já, tak to nějak prostě vzniklo, že jsem to vedl já. Honza pak začal zápasit a pak z toho vlastně nějakým způsobem vycouval, protože začal dělat jiné věci, protože prostě šikovný, jako baví dělat skoro všechno, na co sáhne. A znáš to, no nic jako ty, no. A to máte společný a prostě tak nějak to vzniklo, no akorát samozřejmě prostě různýma osudama prostě jsme bohužel museli to místo opustit a skončili jsme pak v Kodaňský u Filipa Miňovského, což bylo taky super, ale bylo to pro nás relativně malý. Pak jsme se odstěhovali do Bráníka, kde to bohužel po půl roce zase nějak nedopadlo, tak pak jsme byli v Lana Gymu a pak jsme vlastně tady, no, v tomto místě, kde jsme asi od listopadu. A tady snad už vydržíme nějakou dobu. Součástí tvýho gymu jsou špičkoví bojovníci, ví se to, jsou ozdobou většiny gala večerů. Vím, že promotéři touží mít bojovníky z tvého gymu. Možná taková otázka, kdy si můžeš vlastně tak jako sám sebe pochválit, ale čemu přisuzuješ to, že tví bojovníci patří mezi absolutní elitu? Je to jakoby tebou, nebo je to, že máš štěstí na talentovaný kluky, nebo děláš něco jinak, než dělají ostatní gymy? No, to určitě mnou, no. Ne, já si srandu.
Já jsem nad tím už párkrát přemýšlel taky, ale sám vlastně nevím, jestli mám úplně odpověď na to, ale spousta těch kluků, co teďko vlastně je vidět a jsou jako nejlepší, tak se mnou začínali už tenkrát na hájích. A nám v té době jako asi nikdo moc nevěřil a byli jsme prostě společně zavřený v tělocvičně, makali jsme a navzdory vlastně všemu prostě ty kluci se jakoby mají prostě tu chuť jít dopředu a dneska už to u těch mladých tolik nevidím, prostě ten sport natolik milujou, že mu dávají všechno a to už moc lidí teďka dneska nedokáže a myslím, že tam to jak nějak vzniklo, že jsme vlastně vydrželi, i když byly nějaký třeba prohry a něco se nepovedlo a pak zase něco povedlo a ty kluci furt trénují a makají a tím pádem vlastně se na to nabalili další lidé, který vlastně, nebo další kluci, kteří to tam vidějí, vlastně ten, mají tam ten vzor a chtějí v tom pokračovat a já si myslím, že tady bude jako ten základ v tomhle, protože my jako nemáme nějakou velkou základnu. Já když přijdeš večer na můj trénink závodníků, tak tady bude 10-12 lidí, jo. Ale z těch 10-12 lidí opravdu těch 12 lidí zápasí, což jakoby není ve všech gymech jako běžný. Dá se to jako vlastně všechno tohleto zvládat a navíc vychovávat takový bojovníky jako máš? No musí, no. Ne, já jsem, je to teda, samozřejmě mám jako nějaký jiný věci okolo. Ten gym je pro mě vždycky priorita, nebo snažím se, aby pro mě byla priorita. Já ty věci okolo dělám i z toho důvodu, abych byl nějak jakoby finančně zajištěný a vlastně tohle to pořád mohl mít spíš jako zábavu. Protože ve chvíli, kdy to budu muset dělat celý jakoby pro peníze, tak se trošku bojím, že spousta rozhodnutí pak bude daná tím, že chci vydělat prachy a nejsou třeba správný pro sportovní růst, jak už kluků, nebo prostě toho celého gymu. No. A proč by to tak nevím, já si myslím, že jsem prostě kreativní člověk a ono to souvisí všechno se vším, si myslím, tady prostě vyrábím jakoby bojovníky, což mě baví, když vyrábím grafiku, nebo když fotím, nebo když něco točím, prostě tak je to nějaká prostě kreativní práce a to mě baví. No. A ono si myslím, že to všechno prostě nějak souvisí. Jak je těžké se k tobě jako dostat v podstatě z ulice, je prostě někdo jde pomát, chuť být bojovník, zkusit si zápas, trénink, chce zhubnout, ale samozřejmě to jméno X-Gym už je tak jako populární, že možná, aby ten člověk neměl jako strach to vůbec zkusit, jako, jestli mi rozumíš té otázce, že jako prostě dostat se k tobě jde, přímo k tobě na tréninky a jsem úplnej like, prostě vážím 200 kilo, chtěl bych mít 100 kilo. No je to dost těžký. Musí, ten člověk musí přijít tadyhle k těm dveřím a zazvonit a přijít dovnitř. A je to tady asi 6 metrů, jsem do té dělcočiny, takže... Ale nicméně, abych jako to úplně neznevažoval, my neděláme žádný nábory, neděláme nic takového, máme tréninky každý všední den a samozřejmě máme nějaké tréninky přizpůsobené pro začátečníky, ty vede Vláďa Říha, což asi budou lidi znát, když se, pokud kolem toho chodí, kolem toho sportu. A přímo i dva tréninky týdně vedu já se začátečníkama. Tak pokud byli v Lucerně, tak určitě budou znát jméno Láďa Říha. Přesně tak. Čili vlastně tady není žádný jako zásadní problém, ani nemusí nikdo nic volat, psát, nic, prostě přijde, zazvoní, jde dovnitř. Na tréninku ideálně se představí, že je tam novej, abych to věděl a to je všechno, jde trénovat. Nemůžu nezmínit otázku, která už tě asi bude unavovat. Tvým jedním svěřencem, s jedním ze svěřenců je rapper, zpěvák Marpo, který, jak všichni jistě víme, se v prosinci chystá na velký zápas s taktéž se zpěvákem Rytmusem. Tvůj názor, ani ne tak na tento zápas, spíš na, jak si myslíš, že to dopadne, když já vím, že to je svěřenec, ale mě tohle vlastně taky jako zajímá z tvýho pohledu. No, my nechodíme prohrávat zápasy, takže Marpo jde vyhrát samozřejmě a předpokládám, že to taky bude. A tam je nějaký velký jenom váhový rozdíl, jestli se nepletu, budete jako Rytmus schazovat nebo Marpo nabírat, já to sám vlastně ani nevím. No, budu oba. Lukáš Masta Jirkovský, X-Gym a já děkuji za rozhovor. Tomáš Kučák, špičkový bojovník, bohužel, teda jestli to můžu už takhle říct, dnes bývalý, ale zase vidíme tě v X-Gymu. Plánuješ návrat, nebo to děláš jen tak pro sebe v současné době? No, dělám to asi spíš jako pro sebe, protože návrat asi úplně nebude možný jako z lékařského hlediska, ale jako po té stránce nějaký asi jako trénovat dál jako můžu, ale do zápasu mě určitě jako nikdo už asi nepošle z nějakých jako obav, že by se mohla opakovat něco, jako co se mi přihodilo, takže... Musím říct, že to nebylo teda úplně
příjemný zážitek, jak pro mě, tak pro tebe teda už určitě ne. Jak se ti tady trénuje? Jako seš tady spokojený v tom týmu lidí? Já jsem tady určitě spokojený, že jo, proto trénuji s těma lidma a určitě jsem jako trénoval s jinýma lidma, ale prostě tahle ta parta mi určitě jako sedí a každý si vždycky vybere tu svoji partu, která mu sedí jako určitě asi nejlíp a tam prostě zůstane, no. Takže je to takový ten rodinný model. No určitě je to taková druhá rodina, no, pro ty všechny lidi, jako co prostě chodějí. No a nás čeká čtvrté kolo, takzvaný extra round, který bude naplněn zajímavostmi, které se udály v dnech minulých a další informace o tom, co nás čeká v dnech následujících. Bizární diskvalifikace na gala večeru Legacy Fight Alliance, kdy Drew Chatman poté, co porazil svého soupeře na TKO, použil jeho záda k odrazu na oslavné salto, za což byl následně diskvalifikován. Dva dny před UFC s pořadovým číslem 223 napadl smyslu zbavený bývalý šampion Conor McGregor a několik jeho kumpánů, včetně Artema Lobova, autobus zápasníků Červeného rohu. Conor McGregor hodil do okna autobusu mimo jiné vozík, čímž způsobil tržnou ránu na obličeji Michaela Chiesi, který tak musel bohužel odstoupit ze zápasu s Pettisem. Další zápasník Ray Borg měl poraněné oči a musel taktéž odstoupit ze zápasu s Morenem a Artem Lobov byl stažen automaticky ze zápasu taktéž. Takže tímto incidentem se neřízená střela nesoucí jméno Conor McGregor postarala o zrušení 3 zápasů na tomto gala. Jak se k tomuto incidentu postaví UFC, bude ještě hodně zajímavý. Na Conora byl i hned vydán zatykač a později se sám přihlásil policii a byl vzat do vazby, kterou následně opustil po zaplacení kauce. Floyd Mayweather prohlásil, že do oktagonu ano. Sice ještě neřekl s kým a kdy, ale tušíme, že nás čeká další velký money fight. Floyd bude žádat o MMA licenci a na trénink bude potřebovat prý cca půl roku až 8 měsíců. Což je déle, než předpokládal, ale prý bude všechno pak, jak má být. Floyd by měl údajně zahájit trénink s šampionem welterové váhy Tyronem Woodlim, což je vzhledem k jeho obraně proti takedownům a wrestlingu v podstatě nejlepší volba. Uvidíme, jestli se nakonec dočkáme Floyda Mayweathera v oktagonu, ale prezident UFC Dana White se nechal slyšet, že je to velmi pravděpodobné. Even if it takes 6 to 8 months, whatever it takes, we want to make sure that everything is done correctly and everything is done the right way. Brutálním knockoutem skončil zápas mezi ruským býcem Alexandrem Povětkinem a britským obrem Davidem Priceem, kdy Price vysloveně usnul ve stoje a poté ho Povětkin dorazil brutálním levým hákem a stal se tak oficiálním vyzývatelem současného šampiona těžké váhy Anthony Joshua. Anthony Joshua potvrdil svou dominanci v těžké váze a ve 12-kolové bitvě porazil Josepha Parkera, který nicméně předvedl skvělý výkon, který ale na současného vládce bohužel nestačil. Anthony Joshua se tak stal držitelem pásu 4 organizací, ale stále mu chybí jeden pás, který drží Wilder. Do ringu se po necelých 3 letech hodlá vrátit doposud neporažený, podobně jako Conor McGregor, skandály opletený Tyson Fury, který podepsal smlouvu s 47-letým Shannonem Briggsem. O velký úspěch se postaral trutnovský mladík Pavel Nevečeřal, který jako první Čech dokázal zvítězit na mezinárodním turnaji v litevském Vilniusu, kde ve finále porazil na body 3-2 domácího borce Dudenase Arase. Na večeru v Budapešti Bellatoru se představila i česká zástupkyně Petra Částková, která bohužel prohrála na body s Denise Kilhocovou. Já myslím, že se stalo toho celkem dost. Dost nás toho ještě čeká. V České republice nás také čeká mnoho vynikajících akcí. Nemůžeme opomenout výjimečnou akci, která se bude konat 19. dubna ve sportovní hale Královka, kde proběhne pod hlavičkou organizace XFN gala nazvané Česko versus Čína.
Na tomto skvěle obsazeném turnaji můžeme vidět například Sandru Maškovou, Toliu Huňaňana, Michala Reisingera, Luboše Raušera, Honzu Holce, ale třeba i Jiřího Žáka. Dále nás čeká 20. dubna v Brně tradiční Fusion Fight Night s pořadovým číslem 18. Tam se můžete těšit na špičkové zápasníky, jako je Tomáš Hron, Matěj Peňáz, Vasil Ducár a mnoho dalších. V tomto nabitém týdnu budeme pokračovat. 21. dubna se můžete podívat v Plzni na legendární gala večer, který nese název Souboj titánů, kde uvidíme například Michala Krčmáře nebo Lukáše Fukiho Dvořáka. 27. dubna v Ústí nad Labem proběhne další akce pod hlavičkou XFN. V hale Sluneta se představí například mladý Číňan Denis Poborský, Jakub Běle versus Tomáš Fiala a také kontroverzní Filip Grznár. No a to je asi z těch největších akcí vše. A to je vše i z prvního dílu a my se na vás budeme těšit 30. dubna u druhého dílu. Magazín o bojových sportech, to je KO Magazín.